Dnešní skleněné a barevné špacírování vám představí vznikající vitrážové muzeum v Libini u Lubence, které je evropským unikátem. Nachází se v kostele svatého Jilí s gotickým presbytářem. Toto zcela unikátní muzeum věnované vitrážím vzniká díky sdružení za záchranu kostela svatého Jilí a manželům Jitce a Richardu Kantovým v Libini, nedaleko Lubence na Ústecku. My s manželem máme strašně rádi historii a tak jsme založili občanské sdružení, které začalo zachraňovat tenhle unikátní gotický kostel. No a protože jsme si řekli, tak když už opravujeme ten kostel, tak nemá cenu ho opravovat jen tak pro nic za nic, protože tady zrovna v té naší oblasti je velice málo věřících a rozhodli jsme se, že tady uděláme vitrážové muzeum. Již dnes si zde můžete prohlédnout kopie vitráží z různých historických období. Jejichž originály naleznete po uměleckých muzeích a kostelech celé Evropy. V budoucnu si budete moci v muzeu vitráží osahat nářadí a materiály, ze kterých jsou vitráže tvořeny, a bude zde prezentován způsob jejich výroby v daných historických epochách. Muzeum vám tak přiblíží práci minulých generací vitrážníků. První zmínka o Libini pochází z roku 1338 a již tehdy je kostel svatého Jilí připomínán. Je tedy pravděpodobné, že byl založen v ještě starší době, což potvrzují tři okna románských tvarů. V kostele se zachovaly gotické fresky s květinovými motivy a erb pánů ze Strojetic z počátku 16. století. Dále jsou zde zajímavé klenby a unikát, dvojité gotické okénko v čele oltáře. Podle pověsti dal kostel vystavět Karel IV. Jako svou modlitebnu při cestě do Karlových Varů. V současné době si lze klíče od kostela svatého Jilí vyzvednout v Lubenci ve vitrážové dílně manželů Kantových. Zde si také můžete domluvit exkurzi v běžném provozu dílny, tak jako my, a zhlédnout, jak se vitráže vyrábí dnes. Základem všeho vždycky u každé vitráže je nějaký výtvarný návrh, podle kterého se musí ta vitráž udělat. Samozřejmě jsou vitráže, které jsou celý malované, jsou vitráže, které jsou moderní, kde stačí jenom prostě takhle to jednoduše očíslovat. No a pak jsou vitráže takový úplně jednoduchý pro současnou domácnost. Když už je hotový výtvarný návrh a každý sklíčko nebo každá ta šablonka je očíslovaná, tak vlastně tadyhle vidíte, jakým způsobem se ta šablonka obmalovává na sklo. A musí se to udělat velice přesně, jak jsem říkala, nesmí se tam ani o milimetr ujet. A jakmile už to má takhle jako namalovaný, tak vlastně pak vezme řezák, speciálně používáme z Japonska řezáky a tím se to musí důkladně velice přesně vyříznout. Říkal jsem si, že takový řezání není žádná věda, ale opak je pravdou. Jak dlouho vám to trvalo, než jste se to naučila? Já se to ještě pořád učím. No to nevypadalo. No hele, já jedu všude možně, ale to by dopadlo zle. No tak aspoň vidíte, jo, nekecám, je to fakt těžký. Se světem barevných sklíček se rozloučíme pozvánkou na festivalový den s Pavlem Šporclem, který se v muzeu vitráží koná 14. září.